V tomto videu jsem si poprvé zahrál UHC rany na serveru Survival Games. Hrál jsem s Gamerem a Marvexem. Podaří se nám vyhrát? Pokud se vám video bude líbit, zvažte zmáčknutí tlačítka like a odběr. Zabere to 3 sekundy a kdykoliv jej můžete dát pryč. 80% lidí, kteří se dívají na má videa, u mě nemají odběr. Chtěl bych do konce roku dát 10 000 a váš odběr by mi velmi moc pomohl. Pokud pro mě máte nějaké rady, jak hrát UHC, určitě mi je napište do komentářů. Užijte si video. Tyjo, dlouho jsme netočili spolu UHC rany, fakt jako... Klidně bych si typlo říct, že možná rok, dva jsme netočili UHC rany, fakt šílenou dobu. Je to možný. Už je to jako fakt extrémně dlouho, tak hnedko musíme zandat výhru. Je tomu tak, já nemám nastavený ani Fulbright, tyjo. Já nemám vůbec nastavený nic tady, to neuvěřitelný po té dlouhé době. To zvládneš, to zvládneš. No samozřejmě, že to zvládnu. Samozřejmě. I bez toho. I bez toho, to jako nepotřebuješ tady tyhle ty pomocníčky, ne snad? Potřebuju, tak já už jsem starý na tyhle věci, že jo? Já budu rád, když zabijem někoho aspoň dneska. No hlavně se nechytí do pasti. To je docela jako častá věc. To je pravda, to je pravda. Musíš si dávat pozor, velký pozor. Jo, já bych udělal třeba UHC rany jako peaceful mode, že bys jenom těžil a kdo natěží nejvíc, tak vyhrál. A nemusíme sebe zmlátit. No. To zní jako velmi dobrý design. To by nebylo, no, to by tě to nebavilo, to je... V mých letech už by mě to bavilo, to se vůbec nebojím. Jo, a dá se tady nějak získat fishing rod? Dá, můžeš zabít ovci, ty padají stringy, nebo ze všech zvířat skoro padají stringy. Jo, je to tak, je to tak. Okej, jste někdo na povrchu ještě? No. Ne. Ale ono nás potom forte na povrch, tak se neboj. Jo, okej. Ono, jak zkouší ten těžící čas? Nechci rušit, mám první diamanty. To jsem neslyšel hrozně dlouho. Ne. Ajaj, nemůžeš tam dropnout vodu? Nemáš, co? Nemám. Nemám ani kyblík, nemám nic. Nedošel jsem ani redstone. Ale, nechci rušit. Hezky. První dva diamanty, oh yes. 3 diamanty, výborně. 4! 4 diamanty, tak to už jsme vyhráli. No to už nejde prohrát, ne tohle. Vy máte diamanty? Samozřejmě. Ty ještě nemáš diamanty? Ne, prošel jsem celou jeskyni, nebylo tu nic, musím najít jinou. To mi přišlo jako takovej ten joke s tím, že moment, vám za to platí. Tak, nechci rušit. Jo, další. já taky. Výborně, 7. Jak jsem začal říkat, tak jsem akorát našel, už jich mám 11. Mám 7, ale to dožinu, nebo ještě dost času. Tady ještě těžíme redstone, mimochodem redstone je důležitý, zkud si těžit. A to máš potom poušny na straničku a na regen. Jo, a z lapisu ti můžou padat knížky a když klikneš pravým s knížkou, tak ti to otevře obchod na, teda s enchant staplem, tak ti to otevře obchod rovnou na knihovny, že to nemusíš craftit. Okej. No jsou tady vymoženosti, to se jako neboj. Moderní technologie. Přesně tak, hele, game řík, který běží v kejvce vedle, tak já se budu vzdávat na druhou stranu. Hele, už mám 30, kolik bylo tak jako ideální level 40, že? A nechci rušit? No, 39, aspoň. Jako to je hodně dobrý, když už máš 39, no. Vůbec neboj, já tady hlavně ty resiony se snažím vytěžit, ono jako diamanty by byly fajn, ale... Oni se docela blbě hledá, já neříkám nic. Já jsem fakt zatím nenašel ještě žádné. A výborně. Jo, nečekal jsem, že Skuci bude ten nejhorší z nás tady. Jo, takový tak. Takový tryharder a bude nejhorší, tyjo. Můj bože, tak sorry, no. Kdy vidíš, že ten Minecraft začal hrát, až když vyšla jedna devítka, no, jako... To nejde nic, Skuci. Počkej, jako fakt? Jo. Ne, já hraju... Nechci rušit. Já hraju Minecraft od bety, co veleš? No ale nechal si mulčák a PvPčko, ne vůbec? No PvPčko ne, no. No ježiš. Tak jo. Kamo od bety, kolik ti bylo v té době, ty jsi začal třeba v 8 letech hrát? Ty, no. ty jsi nezažil Annihilationy vlastně, mi došlo. Ne. Ty jo. Nejlepší éru Minecraftovou nezažil. Kámo, to teda jakože... To bylo. Dělat ty raše a útoky na Nexus, kámo, nejlepší zlatá éra prostě Minecraftovýho YouTube, minimálně tady v Česku, jakoby. To. Yes. Já si připadám, jak kdyby byl na návštěvě u babičky a prostě mě povídá ty staré dobré časy, jaké byly. No neboj, v komentářích těch babiček bude asi víc, yes. Hele. Myslím, že v komentářích těch babiček bude docela dost.
Hele, budu mít za chvíli 39, já jsem docela spokojený jako s tím těžícím procesem, ale mých 15 diamantů říká úplný opak. Já už mám taky 15, já už jsem tě dohnal. Zkusím, my ti musíme naučit, že když nejdeš diamanty a točíš s námi, tak musíš říct, nechci rušit, když najdeš. Dobře, dobře, dobře. Taková tradice, kterou jsme zavedli. Nechci rušit, ale našel jsem diamanty, anebo řekneš jenom nechci rušit. Záleží podle toho, jak to cítíš. Jo, chápu. A nechci rušit, my ovolkou vlk zahumný tady. To je správně, ono to totiž přivolá ty diamanty vždycky, když to řekneš. To je nic, jak máš takový ty dešní tance, jak indiáni tance, aby začalo pršet a začne pršet, tak my to máme s diamantama, víš? Jo, to tak. A nechci rušit, vidíš, jak to funguje? Neuvěřitelný, absolutně. Dokonal. Mám 27 diamantů, to už mi bude stačit. Ráda. Ne, potřeba, ale natěžím iron na anvilku, to se nám bude hodit určitě. Oh yes baby, nechci rušit. Vyplatí se těžit ty šípy? Já jsem nikdy nepoužíval moc, jo. Ale jako udělat si ho můžeš, veď? Nechci rušit. Hezky. Let's go! To je ono. Už jsem oficiálně babička. Ale mi vůbec nelíbí, že naše OG zvyky tady dehonestuje tím, že nám říká, že jsme důchodci. To se mi vůbec nelíbí. A nechci rušet. Já už těším diamanty pro vás, já už pro sebe mám dostatečný počet. My potřebujeme na armor a na meč asi, co? Na armor a na meč, přesně tak. Ironu mám taky dost, to stačí 15, pokud se nepletu, ne? Takže na envilku. Takže 26 diamantů potřebujeme. Kluci, řekni mi, kolik ironu potřebuji na envilku. 31. Ne, 15. Tady je to zlehčenej ten recept. Jasné, takže on si mě prostě zeptá. Ach jo. Pozor, to stejný na zlatý jablko. Dáváš to jakože nad pod a zprava a zleva, nedáváš všechno. Nedáváš. Takové zlaté hodinky akorát, co za potká. Jo. Apple Watchky. No, můžeš tomu říkat zlaté hodinky, ale... Můžeš tomu říkat Apple Watchky, no. Okej. Zlaté hodinky. Jo. Tak ono, hodinky si dělají v Minecraftu stejně jako to jablko u vás, akorát s redstone uprostřed, jo? Počkej, lava si nechci. Lava nejde pokládat toho pečku, ne? To jde? Já si nejsem jistý, podle mě nešlo. Jo, já jsem si omylem vzal do kýblu lávu a teď se jí nemůžu zbavit, super. Tak si udělám nový kýbl, no. No to si děláš srandu, já jsem našel jeskyni. Ale pozor, to je jako kdybys udělal 10x10 díru. A tady vidím 1, 2, 3, 4, 5 úložiští dia a z druhé strany ještě další dvě. No to rovnou berne. No tak já nevím, jestli to vůbec stíhám za tu minutu, že jo? Protože některý jsou ve stropu. Doufám, že budeme mít dost knížek, protože já mám 19. Já kolik potřebujeme už? Já mám stack knížek. Jo, tak to je v pohodě naprosto. Ne, já tady mám XPčko nade mnou. Proč to nemohlo být ještě minutu aspoň? Já nemám kýblík z vodou mimochodem, doufám, že ho někdo máte. Ne. Já mám tu lávu jenom. Jak se dostaneme dolů? Udělám bridge. Nebo něco, tady kýblík. Jo, okej. Okay. Tak dobrý, tady to asi stačí. Někdo kolem nás moc není. Už nikam to stavíte. Tady, no kam to stavíme, ještě se postavíme nejvíc, ne? Musí být nejvyšší. Odkud ty knížky? Jo, jdu ti je hodit. Taky hážu 24 za tebou. Okay, tady hodím poušnovač. Jo. A já si udělám chestplate. Kartuze. Já mám jenom 18 do vrtu. Já ti můžu dát. Okej, chybí mě boty. Mám si udělat ze železa, nebo máte diamanty navíc? Ne, já ti klidně dám. Fire resist. Hodím si ještě jednu strenčku. Máš to u toho. Děkuji. Máš i na meč? Meč mám, já potřebuji, já mám dva diamanty. Tak a tady máte 27 nedrvardů, nějak se podělte. Děkuju, vezmu si všechno. Máro, máš sebe nějaké diamanty? Jo, mám 15, tady máte. Jo, tak mi stačí dva. Dobré. Looting 3 to nechce. Čekal jsem tě házal, ty jsi sbíral. Protection. Ty jsi hodil dva jenom. Jo, aha. Tak tady máš ještě, počkej, ještě tě. Je dobré, už je potřeba, mám 13 diamantů navíc, mám z toho něco udělat? Ne. Okej.
No můžeš... Mám Death Strider. Jo, jo. Aha, tak aspoň něco. Mám si koupit ty 8-minutové poušny? Jo, mám Death Strider taky. Výborně, no, ty 8-minutový, jo. No, ty určitě. To určitě, pane. Imre, něco pro tebe mám dárek. O, děkuju. Máte ještě knížky někdo? Já možná můžu zničit tady, jo, tady je tak knížek, no. Jo, děkuju. Kámo, Smite 5 mám na meči, to je fakt krásný, tyjo. Já mám Pain of Arthropods 3. On nám to hezky začíná, chlapi. Já jsem to tam nedal, ale já to tam musím dát vlastně, že? A nebo si ončenteš nějakou jinou část zbroje. Ale pozor, jo. Mám piraňu. Jo, tak... Mám taky piraňu. Tak nic. Jako nemám nejhorší věci na světě, ale mohlo to být o dost lepší teda. Hodí se knockback 2? Ještě Anvilku, ne, knockback, to máme. Knockback je špatný. Anvilku vycraftím. A pod náma někdo je. Hodíme na něj Anvilku. Já na něho můžu vylet tu lávu, jestli to jde. A staví se k nám, jo? Mimochodem. To je dobře. Jo, jde to pokládat. Až se vystaví nahoru, tak skočíme dolů. A počkej, ale my nemáme ten moc. Já ho vidím, je tady, když si dáte F5, tak je přesně pod naším crafting tablem. Jo, vidím ho tam, vidím ho tam. Musíme ho spinknout. A? Pomoc, pomoc, pomoc! Ne, jsem mrtvý. Je dole. Jsem... O, žiju! Ty pozor, máš jedno srdíčko. Jo. Nemám jak se dostat dolů, kámo. Ne! Kámo, proč narazíme zrovna, kámo, tak rychle na tým? Ne. To je unlucky. Ne. No, to je normální nouhácera, tak to ne, kámo. Ne. Ty jsi tam fajtuješ s někým? Někoho jsem shodil dole. Jo, oni jsou totiž tady, rozebírají Marka. Super. Tak to mám fakt radost, že mě tady rozebíraj. A ještě si tam spojou s Anvilkou nějaký tvoje věci tajný. Já jdu dolů a jdu někam si vzít ještě, ať si udělám zlatý Anvilka. Počkej. Já jsem smutný. To nesmíš být, Máro. Můžeš nás. Já jsem si mrtvý. Já nemám čím, nemám kyblík. Jsi mrtvej? Jo. Tak Gamer, moment, ještě. Na tebe vyvíje zbytečný náklad, ale... náklad. Ale celá ta situace, která vznikla, je teď ve tvých rukou. Já to tak. Točím, samozřejmě. Bacha, tým kolem tebe běží. Aj. Utíkej, do vody, já šup do vody. Dobrý, nejdou po tebe, můžeš si dělat jablíčka a vyhilovat se trošku. Tam prostě nějaké dva týmy válčí proti sobě a Gamer se tam prostě úplně omylem objevil uprostřed války. Jakoby jo. Dobře, mám 16 crafting table, to bude stačit. A 7 zlatých jablek, a ne, tak jenom 6, tak jo. Chybí mi srdíčko a půl, nevím, jestli mám s ní zlatý jablko, ale asi počkám. Ale tady někdo umřel a je to tady prázdný, kam úplně. Jenom je tady máš nějaká... Máš tam knížky. No, teoreticky by mohly být dobrý, já vám řeknu, co tak. Sharpness, tak to je dobrý, protože... to se vyhodí na meč. Máš sharpness jedničku? Dvě sharpness jedničky, kamaráde. Nahera, sharpness 2. Takže já si udělám nový meč, ať mě to stojí méně peněz, až to budu spojovat. Okay. Spojím si tak, to mě stalo 2 levely. A teďka budu mít sharpness 2 meč, vidíš to? Nahera. Už vlastně jakoby jsem na tom o trošku líp, protože s tím smitem a unbreakingem, kámo, to nechceš. Kápu. Tam někdo, abyste mi to neřekli. Já nekoukám teď na tvou kouka. Jo, oni úplně schodil dolů. Dva tam jsou, uteč na druhou stranu. Jo, oni bojou, oni bojou. Na druhou stranu, jo, ty tady border. Musíš ho zavraždit, anebo se vystavit nahoru, Gamere. Pojď, Gamere. Škoda. Dostal jsem 3 rány a... A to to viděl. Ach jo. Kamu, to je prostě blbý, že narazíš na rychlýho medvěda. Kdyby to byl pomalej medvěd, tak bys utek, ale zrovna rychlej medvěd, kámo. A ti jsou vzácní prostě. To jsou zácní, že jo? Rychlej medvěd ještě. Jo, že je rychlej medvěd, no. Kolik ti jsme byli tak 8, 7, teda 8, 9? Tak nějak, no. Něco takovýho. 8 místo je v pohodě, 8 místo je dle mýho názoru naprosto v pohodě. Jsme trošku snížili. Myslím si, že bychom mohli dát ještě jednu hru, ne? Jo. My jsme si prostě zatěžili, umřeli jsme a dívali jsme se na Gamera. Zkud si teďkom zjistil, v čem tato hra spočívá. Marvek, jsi ještě do mega skuci, jo?
Tak pak kde tady youtuber Marvel? No nic, Máro, slyšel jsem, že musíš odevzdat svůj youtuber rank. Odevzdávám svůj YouTube button, zkouci mu. Rychle vytěž strom, ať máš to. A jo, trávu, když budeš ničit, tak ti z toho padá vít. Jo. Co si pak můžeš dělat chleba, nebo rychle zabít nějaký... Vít, jo, to má zkouci rád. Ale no ta. Zkusím to tady trošku rašnout, jo. Zkusíš to rašnout? Jo. Já se netěším jablíčka hlavně, protože to bylo podle mě jako velký problém, že jsme neměli jablka jo, předtím. Jo, přesně, já jsem měl 3. Takže bez 8 jablek nejdu dolů, já jsem měl 1, že jo? Já, ahoj, proč ani, ovce. Proč, nice. Proč ani píšu ahoj YouTube a ne třeba jako ahoj Marve? Víš, jako proč ani zdraví YouTube a ne mě? Protože zdraví asi ty diváky místo tebe, tebe zdravit asi nechtějí. Tak to mám fakt radost. Třeba tě lidi pozdraví v komentářích. Budete tak hodně, pozdravíte mě v komentářích, prosím, já bych si to fakt přál. A když budete zdraví, tak můžete dát i like. Já jsem si zapálil, sorry. Gamere? Ale doufám, že neuhořím. Aspoň, že ses omluvil, to je důležité. Vidím vodu, to stíhám, to je v pohodě. Já jo, už jsem se uhasil. Ten tap jenom vidím. Pět životů, to je v pohodě. To mi připomíná ten mým, jak tam drží to kafíčko a je v tom ohni. Všechno je v pořádku, no worries. Jakoby jo. A nechci ručit, vidíš, i lidi tu umí zkusit, ty jsi to neuměl. No jo, no. Počkej, uděláme experiment. Že bys jel těžit a nedělat experimenty momentální chvíle. Ty jo, já hledám jeskyni nějakou dobrou. No, my si jdem zahrát prostě v klidu, hát se rany a zkusíte dělat sociální experimenty, to je neuvěřitelný fakt. To je ta mladá generace prostě, no, to jako... O co, že napíše aspoň 20? Ano, můžeš! Super! Ten s tebou vytřel! Tak teď je mi smutno. Tak to jsem nečekal. Jako čekal jsem od tohohle tvých experimentů všechno, ale to, že odejdeš jako největší loser, jsem opravdu nečekal, zkuci. Já mám docela malo diamantů, jak jste na tom? Dobře. Co si po tím pojmem mám představit? Nemám ani jeden diamant. Já taky ne. Kluci, víte, že tato hra měla záměr být lepší než ta předchozí? Ale tak já se to nemůžu, že tady prostě nejsou. Ono podle mě velký rozdíl mezi mnou a váma je to, že mám minimapu, kde vidím náležit na to jakoby kejvky. Yes. Mám end portál? Nechci rušit. Cože? Jsi našel end? Ne, to napsal týpek. WTF, on ho... Ty krásu, to je vzácný. To je vzácný. Dost... Ale už se nám to taky stalo, gamere, jo, že jsme našli. Jo, to jo, ale tak jako kolikrát se to stalo, že jo? Jednou nebo dvakrát, podle mě. No, mám to taky tak nějak podobně, no. K čemu mi bude? Ty tak jako můžeme teoreticky z UHC ranu udělat speedrun a prostě jít zabít Ender draka. Ono, jako, ty když zničíš ten spawn, tak ti se vypadnou zlatý jablíčka, víš? Ono je to jako docela dobrý night. Nechci rušit. Tak neruš, lol. Já jsem velmi smutný v tento moment. Proč? Já tady dostávám bídu od random lidí, prostě co tady proti nám hrajou a už i od svých kamarádů. O můj bože. Kdyby si nechci rušit znal, tak víš, že se na to odpovídá, tak neruš. Kuci, ty vole. Kdyby si měl doplnit youtuberskou literaturu za období vzrůstu o velkýho gamře. To znělo divně. Tady nic není v celý krivce, jaj. Jako já jsem taky velmi smutný z toho mého lootu. Toto bylo velmi špatné. Mám 59 diamantů.
Já bych ještě chtěl něco najít, i když ono bude asi lepší, když nenajdu, pak bych byl naštvaný, že jsem to nestihl teďka vytěžit. Tak ano, a tady jo? Jsme u vody, takže super. Protože ten tým, který byl u nás, už u nás není, což je příjemné. To je velmi, velmi příjemné. Si stačí, ne? Okay. Jo, to stačí, hoši, stačí. Tak já tady položím craft tank a ironovou sekírku pro jistotu. Je! Gimre? Co? You good, bro? Tam jako jo. Já jsem spolu na poslední vteřinu, co ještě byl, že není fall damage, kámo. Ještě, tak. Jinak by bylo asi po mně, hele. Tam jsem myslel jednu knížku. Maro. Máme problém, Gabe, můžeš vytěžit ten jump? Proč? Já tady mám, jo, tohle. Děkuji. Mám chybě jedna knihou, navíš, protože zkusí byl by položil. Jasné. Tady máš z diamanty, 33. Může za to zkusit, no, prostě, bohužel je looting takovej. 3. Taky mám sharpness 3. Looting 3 mám taky na meči, no, tak to nevím. To ti dá sharpness 3, to ber. Myslíš? Vím. No, oh, mám Patropolis, děkuju. Mám sharpness 3, fire aspect 2. Já vím, no, právě se splet zrovna. Jo, já jsem, no právě, no, jsem se uřek. Můžem snižovat za mě, jestli chcete. Momentík ještě. Mám strašně dobrý armor, ještě helmu. Mám chestplate, mám protection 3, thorns 2. Můžem snižovat? Jo. Za mě. Gamere? Akorát mám teda jenom jedno zlaté jabko, to je celkem problém. Pozor, protection 2 na level 1, to je docela dobrý. A protection, já mám protection 3 na všem, krom gatí, tam mám protection 2. Dal jsem si feather falling, neptejte se proč. Položíš jen vilku, tady máš irone. A to mám udělat jak teda? Ironový blok doprostřed a nahoru a dolů irone, jako řádky. Je to jo. Tak, má pravdu ten chlapec a já jdu za tím dolů. No jako... Game, nemáš poušny? No já na to ani nemám nedrvarty, takže... Já to rád nějaký poušny. Kámo, kecáš, našel jsem redstony teďka tady ve zdi. Budu mít možná. Já mám 5 nedrvartů. Tak jdem za tebou dolů. Tak mám 8 nedrvartů. Jdem za tebou dolů. Já ti dám. Hele, speedka, strenčka, jeden nedrvart. Ty jsi blázen. Tady máš nedrvarty. Děkuju. Já nepotřebuji. Si vezmu. Jo, ne? Děkuji. A položíte ten brewing stand, ať si můžu... Ty jsi mi dal strenčku a speedku? Jo. Yes, děkuju. Chceš stringy? Já mám. Já potřebuju... Já chci! Máš, jde pryč! Promiň. Akorát potřebuji ten brewing stand, já si potřebuji koupit aspoň nějaký potion. Ať mám aspoň něco. Gamer má u sebe brewing stand. Já jo, jeden, prosím. Jo. No, vyber si. Jo, dobře, děkuji. Yeah. A jde na border, kluci, jde na border. Ale máme čas, máš čas ještě. Držili jsme díl než minulou hru, takže já bych to osu považoval už za úspěch, chlapci. No, já jsem si vzal ty 3-minutové potiony jenom. Top 13, jaké je to krásné, šťastné číslo. Jdeme. Kolik máte zlatých jablek? 8. Můžu jedno aspoň, já mám jenom jedno u sebe. Děkuji. Kolik máš teď gamere zlatých jablek? Jedno. Tady máš dvě. A zkusit... A když tak si řekněte. Jdeme. Jo, zatím bude stačit. Já mám ten dobrý meč. Jdeme Nikolu vypletkat a vezme z něj zlatý jablka. Jo. Já jsem si ještě nedával ty poušny, vy už jo? Ne. Já mám jenom na 3 minuty. Počkáme, musíme. Až někoho potkáme, pojďte směrem na sever. Je to tak, říkal to správně ten chlapec. Tam se to blejskalo tady ale naproti. Ale ten má sharpness 3 meč, to nechcem. Ale tady před náma jsou. 2, to bysme mohli vypleskat, koukáš ne? Koukáš na ty krávy? Tady před náma 2. A jo, už tam běžím za tebou, jsem já ale taky. Tak 10 kroků, jo? Už jsem u tebe, můžem. Zapálil jsem je. Můžu. Ty krásu jsem taky mrtvý, super. Kámo, co měl za meč? On měl sharpness 5! První člověk, který ho potkává, má sharpness 5, kámo!
Ty zkusy žiješ? No, jakoby... Žiju, no. Máš srdíčko. Ach jo. Kámo, první člověk, který ho potkáme, má šar bez pět, to je neuvěřitelný, to ani není reálný, ne? Já normálně s ním. Jsem prdeli. A je, je. Deváti jsme byli. Mm-hmm. No, snažil jsem se. Tak je šance, že první člověk, který potkáme, má šar bez pět, to je taková smůla, kámo. Já jsem si říkal, že vybral hrozně moc. A potom prostě se Sharpness 5, ten jeho chábr měl Sharpness 3, toho jsme možná měli targetovat.